Šiva lidi a dneska vás vítám u dalšího videa ze hry Counter-Strike a jsem tady dneska se hostem Kujíkem Nazdar! CZ. A je to prostě náš host. Omlouvám se, že teď moc netočím videa z Lagisto, ale Lagisto teď zase není na Skypeu. Už tady nebyl dlouho hodně, nebo mu to blbne, protože je offline. A vy si ještě ty zvuky přece u Counteru. Víš? Že pak nejsou slyšet naše hlasy hlavně. No, doufám, že si užijete náš film Detektivka. Taková detektivka. Prostě už zkoušíme. Dneska jsme měli natáčet o tom, ale prostě se nedostavil Lagista, protože ten u něj to bude nahrané. To musíš, to stačí říct, dej máš to v češtině. Tak to máš blbý. Tak dej setting prostě. Vidíš prostě, jak tam máš radar. Vidíš to prostě radar. Radar scale? No, jako já nevím. Počkej, takže bude lidi střih, protože on to musí mít čeština zapnutý zvuky, já mu to poradím, jak se to dělá v češtině, takže zatím. Takže my jsme zpět a jsme tu i s lagama, s Kujíkem a lagy. Lagy, jsou tu samý lagy, ale že tu není lagista, takže by se to nemělo lagovat, sakryš. Jsme na mapě Gamerovec CZnej a jsou tady dva Češi. Jo, jsem s tebou. No tak pojď, já tě vidím na radaru. Čomore. Tak buď za zdí, počkej, já se tady schovám za zdí. To si děláš srandu, že mě sejmul. Kdo tu je vládce serveru? No tak to je killer. Killer je vládce serveru, děláš si srandu. On tě neviděl, to je kokos. Hej, jak to, že nejsem counter? No konečně, co to sakra bylo? Já nemůžu chodit? No už můžu. Teď jsem zabil Kiri, to sakra. Kde je? Jsem tady chvíli a mám 10 kg. To je dobrý. No. Pořád je killer hostitel. Sakra! Ty se tak laguje, že ani se nezastavím. Chtěl mi dal headshot brokovnicí. Ne, tobě dal headshot brokovnicí. No tak tohle už začíná přehánět. Počkej, killer, ty ani neumíš psát enable previous version. Doprčit, jsem moc důležitý. Bacha, jde k tobě. Ne. Když jste měli kameru ze zádu, vidíš tam můj sexy skin. Sexy skin. Jak? Oh my god. Já... Umíš Číňana? To je šprec tady ten, no to jsou brajle. Dej pak server enable. Mně se tak laguje, že ani ho nemůžu strefit, no konečně. Mám jeho brokádu. Mám vládcovou brokádu, on je na té věži, já ho tam viděl.
Tak jo, dobře. Tady je. Jsem musel vzadu mluvit. Sviňák. Hej, dajme mu kick, pojď. Dej mu kick. Šimos. Killer. Dobré, je kicknut. Za nás. Mám ho. Já mám radši AKčko. No, konečně. AKčko je pro mě stabilnější zbraň. Co, kde to je? Tady! Vzadu. No, co to? On zmizel? On byl neviditelný. Ne, oni vyhráli. Počkej, ale my jsme lamy. My prohráváme, oni jsou 2, my jsme 3. To jsme lamy teda. To jsme měli Já mám nejvíc killů a jsem tady. Will. Hej, on je keko, to je svině. Oj, Au. paparazzi. Dobré, už je to vyrovnané. Paparazzi, jo. Pařba. Hej, on tady hází nějaký oslepováky, nebo co to hází? Budou házet. Já se po schody, není tu. Je mrtvej. Jo, buďte pode mnou. Sakra, sejmuj mě. A mě taky. Krysis, to je divné jméno. Jste se to kdyby něco Krysis, mistr pán, Krysis. Budeme sledovat Kujíka, jsi mrtvej? Aha, no. Tady vidíme Krysise, je to Krysa, nějaká Krysa. Ty Kryso, ty jsi nás práskla. My ne CZ, jako Minecraft CZ. Minecraft možná bude jenom s lagistou, beze mě, protože já bych si musel vydělat na grafickou kartu, která stojí kolem 1000. A jestli i tak si budu kupovat zbytečně tu grafickou kartu, tak udělám sebevraždu, fakt. Protože jestli budu utrácet všechny peníze za grafickou kartu a ještě na ní nepůjde Minecraft, tak se z toho zabiju. Vidíte, tady byl důkaz. Bacha. Dobré voní. Se jdu schovám. Já toho minera zabiju. Já jsem ho tady sejmu. A on předtím mě. To si děláš srandu už, já budu sniperovat. Co to sakra bylo? Hele! Krysis je teď vládce, teď je killer. Krysis Vládce? Krysis je vládce. To je Čech? Co je? Pod mostem. Já ho vidím. Viděl jsem ho. Aha. Do prčic, ale dal jsem mu headshot. Hele, já tady mám ještě to měřítko, jsem tam měl. To bylo epic. Jo, kdo je teda hostitel? Já jsem teda hostitel, takže dáme pohled ze zádu. Je pohled ze zádu, more, radujem se. A dám i random spawn. To je ten debil. Ajo. Já dám random spawn. Čiky bau, ta jsem byla dobře s nám, bau. To jsem pojel. Konečně se vládce serveru. Oni budou tady, já jsem je viděl. Tady je zatím. Bojí se.
gladiátor. Já. Oni jsou tamhle, oni jsou tamhle. A já se skryju. Jo, headshot. Tady jsou, tamhle jsou. Gladiátor, zase se mi sejmuli, já jsem king prostě. Jo, už jsem skeleton. Kde jsou? Ty prostě kostra. No to vlastně byl předtím. Ne, Jo. nebyl, ty jsi byl voják. Sakra. Au. Bacho. Ale stejně hezčí jsem jako terorista. Že jsem gangster. Tam je headshot. No. Hej, ten byl můj. Tady je zatím. Jo. Master. Sakra, jsem chtěl sebrat AKčko. Tamhle. Pozor, Zase já. Proč vždycky já? Ale to lepší, mám nejvíc killů No skoro. vidím, já jsem za zdí. Tak. Au, děláš si srandu, A kujku. má kačko. Tak ty si prostě ho pošel. Teď fakt ne. To fakt nevím. Tamhle je. Sakra. On to přeskočil. Pod schodama. Sakra. Jsou na té základně, jakoby, tam večer. Jo, já ho zabil, když jsem měl jeden nohu. Za chvíli to ukončíme. To děláš takykrát. Ještě to, ne, ale prostě je to, já už prostě to budu muset ukončit. Takže tohoto kolo a ukončíme to. Tady je. Takže my se s vámi loučíme, jsme CZ a Quick a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.